Až to je veľmi vtipné, keď sa Čech snaží rozprávať po slovensky. No práve, to... Ja když som byl na vojne, tak sa tomu vždycky tí kluci slovenskí smáli strašne. No. Je to veľmi vtipné. No samo, to je stejné, ako když sa Slovák snaží mluvit česky. A pochopitelně, no nejde mu to, no protože zkrátka dobře ta řeč je jiná a ty písmena pitomí, viď, my máme to ř, to prostě... Bžil. No, to Slováci nevyslovuje ve své podstatě. Ale my zase neumíme ty jejich přesmyčky, no, šílený. Já se potřebuji tady zašít do toho bunkru, mi to tam nejde, jo. Já už... Kdy to jsem nabihl? A, Johnny, správně. Tak je to správně, jak to má být. Tak to je správně, tak to má být, hej. Tak pojď to mrtvo. Tak, D-kanone. To tady vypadá splaněnou. A, hele, Johnny, máš ho na prostředku, to je zašité pěkně, ty vole. To nevíš co, hoď mu tam granát, co se s ním sereš, granát mu tam hoď. Já chci. Já jsem ho chtěl zabít. Tak ho vybrabči. To si bych, že si ho vyberu, vole. Hele, oni nehrajou. To tak vypadá jako že ne, no. No to u mě je dost veselo. Jo, tak jdou všichni na tebe, no. Taky možný, jo. No. Tam máš pěkného Xaunea. No. Čekaj, jak my to tady vymyslíme? Co to tady je? To je 222 tady? Ano. Jaj. Johnny tady má Hellcata. A já tady mám pětku. A tady potom díra do prkínka. Tak vezmu si kulomety pěkně do kříže, aby se jim to líbilo. Čím víc, tím líp, jak se říká. Tak, Johnny, já dávám ještě jednu M5-ci sem, jo, aby to bylo ještě takhle nějak zezadu. Jo. Něco tam běží na prostředek. A už mi odpráskli ty buzny, jo. Někdy mě tady zmizely ty bestie, a tady jsou. Jsou levo. Tady jak na stranu. Nestačím to zaměnovat, kurva. Aha. Oh shit. Ty vole, to není normální, ty vole. Já už tady mám taky veselo hatch.
Obrázky mě z kotíka. Au. No, tak okej, pánové, tak nasadíme těžší kalibr. Tak hele, tady má někde ten raket, ten Werfer. Ten bude dlouho trvat, než ho nabije. Kde? Ještě raz? Kde? Tady. Aha. Tyjo, to je zabukovaný ta hra, tahle, tyjo, ta mapa. Ježiši Kriste, mein Gott. Tyjo, to je strašné. Žehlička, jo, je tam bacha, Johnny. Já vidím, má poslední chvíle, ale vidím. Tak dobrý. Dobrý zásah. Tady něco jede, vole. No, to je ta žehlice. Ne. Ne? To je něco většího. Jo. Oaj, tě to jenom přiblblej, tygr. Děláme se kanátky. A z boku ho dáme. No, krásné. Blbý je, že mě ten buzerant trefil mojí 19. Mě docela nasral. Otázka, jestli je do mrtva. To ani nezkušej, ty jo. Ach jo. No. Ta šla do mrtva. On mě mrzí. Měl jsem ji opravdu rád. Tady Johnny něco jede. No, to je houpnice. Ano. Johnny, jeď tam pryč od tamtud, já se tam budu kropit z té 19. Oni jsou stejně zalezli. Říkám, nejezdi tam, viď. Se nedá říct. Já jsem stejný čurá. Kdo mi poslal jaký jednotky, vole, dět trojku? No. Pršaná, tak toho beru, vole. Jaj, další jede, tygr. Tak ten je můj, vole. Tak hraš do něj, jo. Je, zombie tam zabíjí svoje, jo. To je bezvadný. Ah.
je po tygrovi. Do hajzlu, ale užaj, vole, on tady má ten pak zasraný, vole. No, co? To není možný, tyjo, tak dynamit jsem tam hodil a nic. Já se nemůžu pomoct, já mám strašně rád Kaliopku. Já ji nenávidím, když ji má někdo proti mě. Jasně. Co to tam je za hrůzy? Ne. Bacha, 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 bacha. Johnny, má tam raketomet. Ne. To je zase kamesa, ty vole. To není hra, ty vole, to už. Já jsem se normálně na prášky, vole, tak nesnáším. Opravdu, to... A už, prostě je konec. To na ně domluváte, ty vado, jak... Ty vole, hoj, ty. No a nyní trochu hudby, jo. Ty vole, a to tam poslal ten hajzl jeden dněprovskej, ty vole. No to bylo kvalitní. Neuvěřitelně tam přežil. No, bylo to strašný. Zbyli tam dva. Já tu mapu mám rád, člověče, ale... Já ho neznáš, to je nejhorší. Fakt? Opravdu? Jak to? Katastrofa. No, tak dáme, pak budeme hrát za něco, dáme jezera. A on už je finish, teďka to nemá ani smysl. A co se tam děje, že to netrefíš, Igore? Ještě nejde nám nástupit do Pumy, opravenej tuto. Do tvojej? No, čo som im ukradol. Opravil som ju a... A ja tam môžu vlísť, ale...